Magnesia Litera, nominace. Anna Křivánková, Antonín Tesař a Karel Veselý, Planeta Nippon. Dvojice kulturních publicistů a překladatelka představují svébytný svět japonské popkultury. Kromě jednotlivých forem, jako je manga, anime či elektronické hračky, se věnují především obecnějším jevům. Kultu roztomilosti, obdivu k samurajské cti, bizárnímu prolínání domácích tradic a evropských vlivů. Výsledek je kompaktní, přesvědčivý a čtivý. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 2020 na Artu.